je prostě jenom maličkatý problém, že prší, no. Tak opouštíme hostinec Adenauera. Model déšť. Rychle kluky než utečou. A já běžím klasicky za nimi. Opouštíme kamenný přívoz. Zatím prší jenom drobně. Pořádnej Saigon má přijít kolem 4. hodiny. Čilovky máme s sebou. Snad to všechno zvládneme. Tak, déšť ustal, jenom maličko kape. Je to fajn. A pozitivní věc je tady. Jsme v Prosečnici. A na cedulce už je dnešní cíl Čerčany. Takže už o něm víme a 18,5. Jinak klasika. Kluci přede mnou, někde v dáli. Jsem poslední. Všechno jak má být. Prosečnice. Podzemní nádraží. Je to poměrně náročné stoupání. Rozježděnou přírodou od harvestru. Pláštěnka i bunda promoková šly dolů. A když se kouknu na hodinky, tak máme poměrně dost nastoupáno. 421 metrů. Ušli 17 kilometrů. Tak jo. A jde se dál. Ale kudy? Tohle mi přijde sympatický. Uvidíme, zda narazíme na červenou značku. Značky zde, ale až po dlouhé době chůze porostem. Bez buzoly, ale s mapicem, s mapikou jsem to zvládl. Tak jo, a teď jsem potkal pána, co jde z hub a říkal, že kluci jsou přede mnou tak 3-4 minuty. Takže jdeme dobře. Tak dostoupáno. Už jsem i trochu klesal. Tady máme včeličky, které už nevylétají. Krásnou podzemní přírodou. Déšť jako trošičku poprchává, ale vůbec to nevadí. Zatím je to vážně pěkná procházka. Takhle půjdeme docela dlouho po ty červený. Já zdravím od rybníčku Palečník. Červená slibuje malé stoupání, pořád se jde po asfaltce, čili přesu to na běžeckou obuv, na tvrdý povrch. Déšť není, je to skvělý, je to bez deště, jde se moc hezky. Další cíl je rozcestník u Ledin a potom už Dolní Požáry. A tam doufám, že už kluci by se mohli taky nade mnou slitovat a počkat na mě třeba. Uvidíme, no. Vlastně i na vás, teď oni nečekají na vás. Hej. Prošel jsem Dolní Požáry. Kluci někde. Tak se začíná stoupat na Holý vrch. A z Holého vrchu už nás to šoupne dolů zase k Sázavě. A pak bychom měli nějaký čas jít podél Sázavy. Tak, kluci překvapili, počkali na Holém vrchu, ale prej si nemám ani sedat. Tak, a Čerčany 11,5. Ale tím, že je to jednodenňák, tak to dám bez odpočinku, že jo. Prostě youtubeři nás zdržuje, no, to víte. Ale dělám to rád, baví mě to. Zároveň teda nechci, aby to sklouzlo k tomu, že jdu na trek dělat video. Ale spíš při tom treku a při tom výletu udělat video. Aby to bylo hezky vyvážené. Ale je to fajn, baví mě to. Takže tak. A vás taky, protože si je pouštíte, to je fajn. Takže díky a tady jsou kucí, velkánku.
profesor mi normálně nechal trochu kávy. Samozřejmě, teda podobá. Vynikající, bravo. Kamarádství, přátel. Je to tak, nejsem poslední a beru vás zepředu. A já se nenechám předběhnout, já ne. Je to tak. Jdeme do finále, poslední třetina cesty. Dobře. Tak, tamhle je zbořený kostelec, lávka přes Sázavu, tam my ale nejdeme. Naopak pokračujeme dál. A potkáváme zase Sázavu, něco dávají v televizi. Zbořený kostelec, lávka. Podívejte na ten nádherný příchod do obce. To je prostě nádhera. Má to kouzlo tahle obec. Tak jo. Krásný místo. Jestli funguje Genius Loci, tak tady ho cítím teda. Tady jo, fakt fajn. Příjemný. Tak opouštíme obec Letce. A když se zastavím a přehodím obraz, tak takhle krásně. Toto vypadá. Tam máme Sázavu po pravé straně. Kilometr 29 a pořád krásný úsek podél Sázavy. Pořád je to hezký. Počasí úplně vynikající. Pod mrakem neprší a není zima. Snad to vydrží až do Čerčan. A pokračujeme podél Sázavy na Nespeky po červené značce. Nespeky zde. Červená nám pokračuje pořád nad Sázavou. No a už jsme se zbavili asfaltu, tak teď si to chvíli užiju. Super! Já to furt musím točit. Podívejte, ten vrbový háj, jak je tady pěkný. YouTubeři na je řehole. Takže zase točím. A jsme teda v Nespekách. A když si přehodím kamerku, co nevidím? Vidím kluky. No. Nespeky
Čerčany 5,5 po červené. Já jenom, že máte místo To jsou koníčky. na chodě. Já osobně si myslím, že Posázaný patří mezi klamouty krajiny České republiky. Učíme se s nespeky a nepopulární chůze po silnici. Podívejte, tady mají jeleni ve skoku svoji značku, když tady jezdí ty motoristí. Ta červená byla po silnici zákeřná. Tak a zase šups. Do bezpečí. Borová Lhota. Zdravím od Zvoničky. Podle map to máme 3,5 km do Čerčan momentálně. Jsme učapali 33, takže ta 36 určitě padne zase. Klasická vzdálenost pana dramaturga, biografa. Treková a zároveň zvládnutelná, jednodenňák úplně v pohodě. A jak jsme dlouho nešli, tak mě docela překvapilo a hezky to utíkalo. Mě docela překvapilo, že jsme 9 hodin a 2 minuty na cestě. Takže zase skvělý den. Déšť prakticky nebyl, který měl přijít. A je to fajn. A teď už si jenom užijeme ten konec. Jako ten už bolí, jako klasika. Po té 30 mě to vždycky bolí. 33. Ještě jak jsme dlouho nechodili. Takže svaly, který nepoužíváte normálně třeba při jiných sportech. Zase fajn den a zase to bylo krásný a ještě jednou, jak říkám, překvapilo mě, jak rychle to uteklo. Bylo to fajn a doufám, že z toho udělám nějaký hezký video, že se něco povede zase. Tak jo, jdeme dál. Takže se koukáme na Čerčany a vidím tam nádraží. Já si myslím, že kluci už tam skoro budou. Tak jedeme dohnát, ale už si jdu na pohodu, protože neprší, je úplně nádherně. Slunce zapadá, stmívá se, zase úplně jiná situace než ráno, že? Když byl ten krásný ranní opar nad řekou, tak tady druhý extrém silnice okolo Čerčan. Ale to je cíl zároveň, takže fajn. Přesně 1 kilometr před nádražím, tak jdem na to nádraží, aby jsme to propojili. Tady co hraje fotbal, všechno ty naše. Začíná pršet. Ajajajajajajaj, o kousíček. To bude biograf asi nadávat. Už mohli být dávno v bezpečí, čekají na mě, jsou hodní. My jsme totiž tady začínali svůj první trek do Číhoště a jestli si vzpomenete možná, anebo se podíváte na naše video, já ho tam teď možná hodím ten kousek, tak biograf vedl naši první výpravu a hned na prvních metrech zabočil špatně. No a my se teďka, tam jak jsme špatně zabočili, tak se vlastně kruh uzavírá a my se tam vracíme, my vlastně uzavřeme ten kruh Sázavy přesně v tom bodu, co jsme špatně odbočili. Takže kluci tam čekají, jsou hodní, ale bohužel, když se podíváte na řeku, takový docela slušně prší. No. Tohle jsou opravdu poslední 100 metry naší výpravy. Se rozloučíme s řekou a už opravdu mažu. Za rohem už bude učíhat kucí. Je to tak. Kde jsou ta místa? Jo, tady jsme se vraceli
A kluci nečekají špatně, oni čekají suchu. My jdeme naopak, my jdeme po červený, ale špatně. No čo? Ahoj chlapci, zrovna jsem říkal divák, nebýt mě, tak jsme to přešli suchou nohou. No, Teda vy, já ne. to jsme říkali taky. Já jsem si to myslel. Profesore, my nejdeme špatně, my jdeme po červený, ale nejdeme špatně. No to jo, akorát, že máme 5 měsíců zpoždění. Jo, v pořádku. Opačným směrem. Tak po té červený, co jsme 8. května vyrazili v protisměru po proudu, tak se vracíme konečně správně. A kruh se uzavřel. Ano. A jak se nedat, ale neustále opakuji slovy Františka Venclovského, já jsem tak šťastný. Bravo, profesore. Já už jsem taky rád, že je to jen pár metrů. Ano, Čerčany zde. Ty nás kameruješ? Jo, kameruju 36, 32 dále. Nazdar Bufši, nazdar Bufši. Ahoj Mufi, ahoj Mufi. Ahoj Pítře, ahoj Pítře. Nazdar Mufe. Jste tam výborný. Čerčany zde. Tak už jdeme do finále. 36, 49, 36, 50. Červená značka nás dovedla až sem k naší stěně, kde se vždycky smutíme, kde to začalo. Profesore, jsme zde. A já tady udělám oficiální konec, jo? Hele, 36, 53. 36, 53 končím, jo? Závěrečná fotka. Já už jsem divákům své pocity sdělil, že mi to strašně rychle, ale fakt hodně rychle uteklo. A jsem překvapený, že jsme šli, hele, 9 hodin 59, dávle jsme šli. 10 vteřin, čili za 3/4 minuty jdeme 10 hodin. A těch přestávek moc nebylo. Jako. Ale je to pěkný, protože to bylo dneska podobný tím, že mělo večer začít pršet, což se stalo. A bude pršet víc a víc, takže jsme to vyprůmetali a 40 km téměř. Hezký čas, já jsem nadšený. Já taky. Máme ucelenou sázavu od soutoků s Vltavou z Davle až k prameni. No a jdeme vymýšlet něco dalšího, ne, profesore? Samozřejmě, jsem velice rád, profesore. A teďka to jdeme oslavit malým pívem. Opatrně, opatrně. Abych nestratil telefona, neměli byste A vidět. hlavně žádný incidenty. Papa, příště. Čau, čau a mějte se a nerušili jste a děkujem, že to sledujete, ty naše výpravy. Čau, čau. Začínáme drsně 5 birely. Tamhle někde jen tak jako pro nás na památku, no, dobrou chuť maminko. Krholte. Ještě tady je poschodák. Klasika. Nás tady ale hezká je. Ahoj chlapci, ahoj chlapci, ahoj chlapci.